Slovenský vzduch. Národní listy 24.8.1919. Požehnaná, krásná země je Slovensko. Každý, kdo měl letošního léta příležitost slednouti malebné údolí Váhu, rozervané štíty Tater a slavnostní, široce rozlitou hladinu Dunaje u Bratislavy, neubránil se hlubokému, radostnému pohnutí. My doma, sevření do každodenních starostí, zápasů a politické vřavy, nedovedli jsme si plně zažít radost z naplněného dějinného snu naší samostatnosti. Nedovedli jsme ani pochopit zázrak našeho druhého vzkříšení. Ale na Slovensku, kde dříve byla nepřátelská cizina a nyní je náš domov, září ještě zázrak svou plnou mladostí. Český voják, česká známka, české dráhy, vše tu zcela jinak rozradostňuje, než u nás doma. Rychlovlak ujíždí a vyspatřujete viničné stráně, nesmírné lány polí, malebné vesnice, svěží louky a cítíte, že to vše nyní je naše, že dohovoříte se všude rodným jazykem, že není třeba zapírání sebe, že nikdo vás nemůže více ponižovati ani urážeti. Pociťujete poprvé s plnou intenzitou, jak jinak se dýchá svobodnému člověku ve světě, co je to býti občanem samostatného státu. Cítíte, že jedině mezi svobodnými lze mluviti o rovnosti a bratrství. Že není sociální svobody bez svobody národní. Přál bych všem, kdož působí v našem politickém životě, aby mohli takto projeti rychlíkem po Slovensku. Jistě by pochopili všichni, že národní sebevědomí není umírajícím slovem, ale žhavou součástí života. Že pro hrdého člověka nemůže být svobody těla bez svobody ducha. Přál bych toto putování Slovenskem všem, kdož v drobném stranickém boji ztrácejí smysl pro celek. Zde by jistě pocítili radost, že jsou občané vlastního státu, ale i stud, že často na ně zapomínají pro zájmy stran a tříd. Slovenský vzduch, kdyby mohli se ho všichni nadýchati, jistě by vnesl do naší politiky více toho, co především jí chybí. Více státního cítění. Tvář země. Světozor 8. října 1931. Když my lidé od Labe a Vltavy putujeme po slovenské horní zemi, chybí nám zprvu jedno slovíčko, kterým bychom vyjádřili zvláštní charakter krajiny. Ona je jiná než u nás. Je zelenější a zarostlejší. Je míň modelovaná civilizací, ale přitom je živější, ba přímo zrosená životem. Je starodávnější, epičtější, nějak zpěvnější než krajina u nás. I u nás jsou hory a doly, lesy a potoky, ale kouzlo našeho kraje je jiné. Duch země mluví u nás týmž jazykem, ale šeptá jiná slova. Ale pak, hlavně k večeru, když se vracejí stáda do dědin, najde člověk to hledané slovo. Slovensko není dosud zemí sedláků, zůstalo zemí pastýřů. Je to v charakteru kraj pastorální. Není ještě uhněten rukou člověka a modelován pluhem, není vyholen a vysekán a rozdělen rovnými mezemi. Zůstala mu geologická a botanická plastika původního kraje božího. Život, který jej tak intenzivně prostupuje, je život lidí a stát. Tady lze ještě mluvit o tvorstvu ve smyslu téměř biblickém.
Máte-li oči otevřené, uvidíte tu víc ptáků a květin, víc motýlů, víc plodů přírody, větší bohatství všeho, co kvete a žije, hemží se v trávě a létá v povětří. Najdete tu samu přírodu v původní hojnosti. Kdybychom dobře naslouchali hlasu země, snad by nám v mnohém poradil, jak hospodařit a co dělat, aby v přírodě tak bohaté nežil člověk tak chudý. Vesnice bez soli. Lidové noviny 17.1.1935. Jsou to čtyři dědiny na Podkarpatsku. Užok, Suchá, Tichá a Bystré. A tam je sůl, obyčejná kuchyňská sůl, přepichem skoro neznámým. Citujeme z dopisu užhorodského pravotára 65, který tam vyšetřil místní poměry. Z 71 dětí letos od začátku školního roku 45 jedlo jen brambory a ovesný chléb, ale bez soli. Zbytek dostal sice sůl, ale jen červenou, dobytčí. Rozdával jsem ze svých prostředků v jedné škole po kilu jedlé soli. Neviděl jsem už dlouho takovou radost. Děti přímo zářily nad tímto nečekaným darem. Rozdělovali jsme Baťovi generálky. 8 dětí na tu nadílku nepřišlo, protože byly vůbec bosy v 15-stupňových mrazech. Všechny děti, až asi na 12, chodí jen v košilkách, bez jakéhokoliv prádla nebo jiného oděvu. Všechny jsou chudokrevné. Přitom ve škole skoro šmahem velice bystré a chytré. Ty jejich pohotové odpovědi a neuvěřitelné vlastenectví. Zkrátka, jaké pak řeči. Dobří lidé nám už dali 1000 korun, které posíláme demokracii dětem na Podkarpatsku, Mukačevo, Rákosiho 7. Pro děti v dědinách Užok, Suchá, Tichá a Bystré. Kdo toto budete čísti, snad se vám zželí dětí, které neznají dokonce ani soli. Víte, kam můžete svou pomoc adresovati. Taková bída už nepotřebuje tlumočníků. Mluví sama řečí strašně přímou a srozumitelnou.